Tradiční medicína proti léčitelským experimentům, realita proti naději. Kdo vyléčí Olivii? S nadsázkou a úsměvem při skleničce šampaňského Lenka Hornová zjistí i nemožné. Prásk. Konec léčitelů v Čechách. Vrací se totalita. Budeme k léčitelům chodit tajně. Při vyšetřování přišel Lorenzo Lamas o parťáka. Naplňuje dědictví jako půlnoční samuraj. Kdo vyléčí Olivii ve 20 hodin? Prásk 21:40, občanské judo 22:20 a půlnoční samuraj 22:45. Dnes večer na Nově. Plastovými okny dostane váš dům nebo byt zcela novou tvář. Ušetříte peníze za úsporu tepla a čas za nenáročnou údržbu. Plastová okna rozhodně zvýší komfort vašeho bydlení. Právě proto jsme tady. BPO Protivanov, tradiční výrobce plastových oken. Nabízíme vysoce kvalitní systém německé firmy Beka. Rozmanité okenní tvary, barvy a typy výplní. Kromě toho vyrábíme vchodové dveře a provádíme zasklívání loďí. A nyní máme pro vás i letní slevy. Navštivte nás v zakázkových střediscích po celém regionu Jižní Moravy. Vyslyšeli jsme vaše přání a otevřeli nový autobazar v Brně. Vyberte si ze stovky kvalitních a prověřených vozů za nejlepší ceny nebo z dalších 500 vozů z pražské nabídky, snímaných živě naší kamerou. A navíc dárek pro vás. Povinné ručení zdarma a bezpečnostní páka na volant v každém prodaném voze. AAA Auto Morava. Naším cílem je vaše důvěra. Hezké středeční odpoledne. Pěkně rušno a hlavně mokro bylo dnes kolem poledne na Kaunicově ulici v centru Brna. Při výkopových pracích těžká technika narazila na hlavní vodovodní potrubí. Během několika vteřin vyrazil ze země až 20-metrový gejzír ledové vody. I do oken to strašně stříkalo, i tam, i úplně všude to tam stříkalo. Někteří kolem jdoucí před studenou sprchou utíkali, jiní se naopak chtěli schladit. I dětem se takové osvěžení líbilo. Bohužel zjistili, že jejich hodinky nejsou vodotěsné. Mnozí řidiči se cítili doslova jako v myčce. Přibržďovali auta, aby si je jenom za čas umyli, no. Také muži zákona využili levného umytí vozu. Ovšem obyvatelé Kaunicovy ulice nebyli poruchou nadšeni. Voda jim totiž ihned přestala téct. Vyhlášením konkurzu na fotbalový tým FK Drnovice je vedení klubu značně rozčarováno. Vedení Drnovic totiž tvrdí, že všechny pohledávky za rekonstrukci stadionu byly uhrazeny. Já jsem dluhy samozřejmě zaplatil 4.8., to byl čtvrtek, před vyhlášením konkurzu s tím, že veškeré doklady mám tady u sebe k tomu, abych jich dnes 9.8. předložil na krajském soudě. Hospodaření klubu má momentálně pod kontrolou správce konkurzní podstaty. Domnívám se, že ani liga, ani mezinárodní soutěže nejsou ohroženy. Přesto vyhlášený konkurs zanechal na týmu psychické stopy. Samozřejmě odrazilo a jistě jsme měli takovou představu, že se budeme věnovat už jenom sportovní stránce věci. Výběrové řízení na koupi klubu bude uzavřeno 13. září. Podobně jako v Brně se i v Blanenské unii svobody údajně objevily tzv. Černé duše. Podle šéfa městské organizace za podvody stojí okresní předseda strany Vladimír Paulík. No, máme samozřejmě seznamy a máme jisté důkazy, které to potvrzují. Paulík Škaroubkovo nařčení odmítá. Prý je motivováno jeho strachem o funkci. Nebezpečnou látku likvidovali včera v podvečer na Kraví hoře brněnští hasiči. Jednalo se pravděpodobně o kyselinu zatím neznámého původu. Přesné složení však bude známo až po rozboru pracovníků VUT. Víte o něčem zajímavějším? Zavolejte nám. Zítra bude oblačno s přehánykami a denními teplotami kolem 24 stupňů Celsia. Pěkný zbytek dne a těším se na viděnou. Trika, diskontní prodejna nátěrových hmot a potřeb. Barvy, laky, ředidla, tmely, lepidla. Míchání průmyslových nátěrových hmot. Trika, Maříkova 42, Brno, Řečkovice.
Topvert, to je všechno na podlahy. Topvert, největší v Evropě, nejlevnější v Čechách. Garance kvality a zaručeně nejnižších cen. Fantastický výběr. Využijte až 50% slevy. Topvert je tu pro vás každý den, včetně sobot a nedělí. Topvert, Shopping Park Brno. Trika až na hranici možností. Ve fotbalové lize zatím řádí argentinský bomber Lazaro Lioni. Během 2 kol nastřílel za Liberec 5 gólů. Teď ho v akci uvidíte i vy. V pátečním přímém přenosu totiž můžete sledovat souboj Liberce s Českými Budějovicemi. 3. kolo fotbalové ligy začíná na Nově v pátek 16:55. To nejlepší z fotbalu na Britských ostrovech. Vítěz anglické Premier League proti držiteli anglického poháru. Ve fotbalovém svatostánku ve Wembley se utkají Manchester United a Chelsea Londýn. Nenechte si ujít toto fotbalové drama ze země Williama Shakespearea. Přímý přenos slavného charitativního zápasu uvidíte v neděli na Nově. Už jsi zavolal na ty instalatéry? Vydrž, holka, vydrž. Mě už to na té skříně nebaví. Hele, ještě 4 minuty a volám. Prosím tě, nešetři a zavolej hned. Tak si vlez zatím třeba na lustr. Když potřebujete něco říct, nečekejte na výhodnější sazbu. Jedině v síti Oscar platí jednotné ceny po celý den. Knedlíčková polévka Vitana. Chuť plná harmonie. Čau, Lenko, to je náhoda. Mám pro tebe překvapení. Cože? Počkej, jak rozejít? To nemyslíš? No, Lenko! Hele, máš to hotový. Jo. Když už děláte nějaké rozhodnutí, nechte si raději volné ruce. V síti Oscar nemusíte uzavírat žádnou smlouvu. Haló, dobrý den. Je doma Alenka?